Bamba, odkud pojedeme vlakem do Aquas Alientes a zítra na Machu Picchu. Další hlášení bude z Ulan Taitambu. Takže přestávka na WC tady u jezera, zase Ulam, nebo Aveček. Lamy a ovce tam jsou. A za chvíli vyrážíme se směrem Ulam, já to neřeknu, Ulan Taitambu. Taitambu. Jo. Nechce. Au, byla kouše. Jsme právě ve městě Urumamba na křižovatce a tady vidíme pomo ptáka a hada. Tak jsme na nádraží a odtud nám to za chvíli pojede. Tak budeme nastupovat. Servicio higiénico está ubicado en la parte posterior o delantera de cada coche. Jedeme. Para evitar Tak jsme právě dorazili do vesničky Machu Picchu. Jinak Aquas Calientes. Jinak Aquas Calientes a vyrážíme do hotelu. Tak jsme dorazili tady do ubytování. No, bude to zajímavý. Necháme se překvapit, jak bude vypadat pokoj. Tak vyrážíme na Machu Picchu. Jede nám autobus za chvilku, takže těšíme se. Přicházíme tady k odjezdu autobusu. Tak miláčko, jak se ti tady líbí? Líbí se mi tady, akorát je tady hodně lidí. No jo. Ale jsou tady různý skupiny s průvodcema, tak máme průvodce zadarmo. Takže tahle ten kousek cesty, po kterým teď právě přecházíme, tak ten je součástí Inca Trailu, po kterým se dá jít z Ulan Taitambu až sem vlastně pěšky. Tak my se šplháme na tu horu Machu Picchu. Je to tady spousta schodů a výhled je do mlhy. Tak co, jak to jde? To hodně schodů. Jinak dobrý. No, ještě budou. Tady visí liány všude. Vypadá to jak v nějakým andským pralese tady. No, džungli. Džungle. Viděli jsme tady takový různý vážky, barevný, velký. A jiný zvířata zatím ne. Tak lezeme nahoru a občas se to protrhává, máme i trošku výhledy. Tak dál, další schody. Ještě asi 100 výškových metrů a budeme nahoře.
Tak, dole vidíme Machu Picchu. Městečko Tam uprostřed. z dob Jo. Inků. Tam se chystáme odpoledne. Pokud ještě budeme schopni chodit po tomhle výšlapu tady do Pokud 3 slezeme kilometrů. dolů. A pokud se nám podaří slíct dolů. Ale nejprve musíme vylízt nahoru ještě. A to je tamhle, to už by mělo být posledních 60 metrů výškových. Ale ještě je to 4 hodiny, jak tam pořád říkají. Ale Že všichni- půl hodiny všichni- nám všichni- lidi tvrdí, že už je to všichni jenom nám- 15 minut. Tak. Vypadá to, že se blížíme. Tamhle je nějaký přístřešek. Je to v dohledu. Tak, jsme tady. Tak 3061 metrů nad mořem. Zabírala ty pohledy tady od toho. Tak to je záběr na to městečko tady z vrchu. Vidět z toho horu, viď? Tak tady před náma to je Haina Picchu. A tu půjdeme příště. A tady za náma, to není teď vidět. Tak to byla ta Machu Picchu hora, z který jsme právě slezli. Tak teď jsme absolvovali prohlídku s průvodcem a už toho víme hodně o tom, jak žili Inkové. Moc se nám to líbilo.